podobný produkt, jako je tahle Palda Adventure Chest, jsme na našem kanálu ještě nerozbalovali. Tohle nabušený balení obsahuje spoustu super zajímavých doplňků, je tam zase hodně promokaret, nechybí ani boostry, no a na závěr tam najdete i takový menší překvapení. To se ale dozvíte až při samotné rozbalovačce, tak to nebudeme protahovat, dejte like a jdeme na to. Adventure Chest, takže dobrodružná truhlice, jak se nazývá tenhle produkt. Vypadá už na první pohled jako truhla plná pokladů. Tada! OK, tak to má takhle propracovaný mechanismus. A vlastně jsem to nemusel ani rozbalovat, já jsem jenom dal pryč tu folii a hnedka takhle to jde odevřít. Ty krásy, tak se jdeme podívat, co tam všechno je. Já už tady vidím to překvápko, který jsem vám sliboval hnedka v úvodu. Tyhle, to je úplně promakaný, jakože já se bojím, co tady na mě ještě vybafne. Tak jdeme asi na promokarty, ty tady vidím hnedka takhle nahoře. Ty var, to je úplně albíčko. Vlastně teď tam jsou ty promokarty, ale podle mě si tam můžete dát potom, jaký karty chcete. Ono to je hezky takhle vysouvací. Všechny ty karty jsou zabalený teda. A je tady Pomod EX. A to je normálně OBF. Obsidian Flames, to není ani promokarta, akorát má podle mě trošku jiný to holo. Potom tady je Mouseholes EXko. To je Paradox Rift. Ale taky to má asi trošku jiný ten vzor toho hola. Pak je tady Sprigatito a to je Scarlet and Violet promo, takže tohle je oficiálně vedený jako promo karta. To je cute a vlastně ten výběr těch Pokémonů je takovej jakože roztomilej, bych řekl. Pomod, Mousehold, Sprigatito. A už takhle na začátku na mě to balení působí jako nějaký dárkový možná. Je to takový trošku dětský, bych řekl, že to asi není zaměřený úplně na hardcore sběratele, ale musím říct, že jako hezký provedení. Je to všechno papír, není tam prostě žádný plast, takže nečekejte úplně nějakou mega výdrž. Tak, další věc, co tady máme, tak je mini album, zase takhle s těma Pokémonama a určitě vevnitř bude dost místa na vaše další karty, takže to je takhle třeba pro nějakého začínajícího sběratele. Jdeme dál, já si myslím, že jo, to je krabička na karty. Počkat, to není jen tak ledajaká krabička. OK, já jsem úplně zapomněl, že tady je ta pro... Počkat číslo 2. Tady je víc těch karet. No každopádně zpátky, tady k té kartě, na tu jsem úplně zapomněl a o tý jsem věděl už dopředu, že tady bude. Je to promokarta, na který jsou všichni ty 4 Pokémoni, který už jsem tady zmiňoval. Takže tahle bude hezky do party a vypadá fakt nádherně. Ale tady teda se s dovolením podívám i dovnitř a rozbalím to, protože to mě mega zajímá. Jasně, to je ten Pikachu, to jsme viděli. OK, a tady jsou teda další, to jsou jakoby evoluce teda. Pomo ta už máme a tady je Pomo. Není to promokarta, ale zase má tady to Cosmic Holo i na těch okrajích, což běžně holokarty nemají. A tady je Pomi, takže zkompletovaná evoluce, super. A pak je tady Tandemaus a ten je k tomu Mouseholdu, jasný. Takže takhle 4 promokarty, tak to je mega. To je hezký, pokud máte rádi promokarty, pokud sbíráte, tak tohle si myslím, že je do sbírky fakt super. A bylo to takhle tady v tom, tady v té krabičce, random prostě. Tak já vám to ukážu. Já půjdu rovnou na to. Tohle je to překvapení, o kterém jsem mluvil a to je naprosto dokonalý. Ono to je ještě takovýhle příjemný matroš. Já jsem si myslel, že to je gumový. A ono to ale není gumový, je to taková ta pěna. A jakože působí to na mě fakt kvalitně. Fakt jako plnohodnotná hračka. Tak to je hustý. A to bych nečekal třeba v takovémhle balení a moc se mi to líbí. Chtěl jsem říct, že to je všechno, ale ještě to není všechno. Protože tady na dně se schovávají samolepky, takže takhle se všema Pokémonama zvlášť a pak takhle dohromady. A pořád to není všechno. Tady, aspoň si to myslím, vypadá to tak, je ještě tajná přihrádka a tam jsou boostry. No a nevím jak vy, ale já rozhodně nechci skončit jenom u toho, že si vyndáme věci z té krabice. Já si chci rozbalit i ty boostry. Vidím tady 6 boostrů. 2x Paradox Rift, 2x Obsidian Flames, Palda Evolve a Scarlet and Violet Base Set. Je takový průřez Scarlet and Violet Aerou. Podobně jako třeba v minulém videu našem, jestli jste neviděli, klikněte tady, kde jsme otevírali Combined Powers Premium Collection. A tam to vlastně taky byla kombinace skoro všech Scarlet and Violet setů. Ale zpátky tady k naší Palda Adventure Chest. Mimochodem, pokud byste o ní měli zájem, dole v popisku videa najdete odkaz a už teďka můžete objednávat na našem e-shopu. Ale my teďka jdeme tady rozbalovat boostry. Začneme chronologicky, to znamená Scarlet and Violet Base Set.
Nebudeme to nijak zdržovat, jdeme na to. Tak, Flabébek, Growlit, Staravia, Ralts, Heracross, to je můj oblíbený Pokémon, by the way. Crocodile, Flamigo, Silicobra Reverse, Bombardier Reverse a King Gambit Holo. Takže tady nic, Paldea Evolved, druhý pack, takže ještě vám chviličku dám, než začnu tady s tím packem, tady dole pod videem, odebírat, kliknout a už vám nikdy neunikne žádný další video. A možná i nějaká soutěž, občas tady v našich videích i soutěžíme. Tak jo, Hopip, Makuhita, Pinkerchin, Deino, Pinkerchin znova, to je jiný art. Jsem myslel, že mi padly dvě stejné karty. Crocolor, Grafajaj, Wingull Reverse, Arctibax Reverse a Glimora jenom holo. To byl druhý pack Paldea Evolved a jdeme na jeden z nejpopulárnějších setů, Obsidian Flames, Ponyard, Sinistý, Deadbulb, Numel, Grumpig, Trevenant, Bellybolt, Palafin Reverse, Kopchu Reverse a Entei Holo a zase nic, tři packy a žádný hit, ale ještě tady máme další tři, takže jsme v polovině Obsidian Flames druhý pack. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám líbí tenhle ten produkt Paldea Adventure Chest, mi se totiž líbí moc, myslím, že to není úplně tolik o těch boostrech, ale hlavně o těch doplňcích a o těch věcech kolem a ty se mi líbí fakt hodně. A máme tady hit Absol EX, takhle full art, super, tak jsem se tady zapovídal, ani bych si nevšiml, že máme konečně první hit, hezky. Tak, Paradox Rift, za mě jeden z těch zajímavějších setů, i když se to třeba na první pohled nemusí zdát. Little Trubbish, nějaký trenér Cyclizar, další trenér Remoraid, Reverse Cyclizar, Reverse a je tady Iron Hands EX. Konečně se nám to trochu rozjíždí a ta future varianta, to prostě té kartě sluší. To je fakt mega hezký. Paradox Rift a Iron Valiant, myslím to je. Takže Flamigo, Porygon, Seedra, Magby, Professor Turocenario, Mienshao, Rika, Reverse Holo Pensage, Oricorio Reverse Holo a Holo Palkia. Takže tady se to nepotvrdilo, že do třetice všeho dobrého. Ale hezký, nakonec teda dva hity, karty vypadají fakt krásně. Ale jak jsem říkal, za mě tady ten box není jenom o těch boostrech, je to podle mě hlavně o těch doplňcích, kde tady máte, ještě jednou zrekapituluju, krabičku, spoustu promokaret, mini album na karty, kam si rovnou můžete uložit karty, které vám padnou z těch boostrů. A pak je tady tahle super hračička. Taková molitanová figurka Pikachua. No a ještě takhle, abych nezapomněl, samolepky. Moc vám děkuju za zhlídnutí, ještě jednou připomínám, že odkaz k zakoupení tady toho boxu najdete v popisku videa a já se budu těšit zase příště. Mějte se fajn, čau.